Říkal jsem na kozičky. Jo, Angie, jo, to je vlastně pravda. Angieho žena potřebuje nový prsa, takže musíte posílat dono, aby jsme to na to nějak vybrali. Já jsem mu slíbil, že mu dám jenom kousíček prize. Turpí, jsi tu? Jo. OK. Na to. Ok, běžím teda k tanku a pak škola. Musím projebat všechny tyhle ty baráčky, protože to jsou jako baraks a já musím zabít dovnitř ty skevy. Ok, týpek je u kulometu na kopci na levo. Já jsem tady. Já jsem tady. Jo, vidím. Já to mám mimo kůho, já tam nevidím u toho kulometu. Jsou tam dva. Máš je? No, to už sure about that. Přítě dostali hity. Dostávám od někud. Minus nohu. On tě střílí ze střechy. Ta prostřední. Čus. Můžu se podívat, jestli ho neuvidím. Jo, to bych, ne, to nebudeš ty. Ne, ne, zabijí to, já tam vůbec nejsem. Na sebe dva typky. Běžíš teďka od tanku. Jeden minus. Neběžím, ležím. Jsem minus. Dobrý, tak teď jsme v piči všichni. Jo. Tak teď jsme doslova v piči všichni.
9. Je tady. On se ten tagio aspoň i tady, že jo? Čisté. Tf. Že? Co to je, čet? Hej. Bylo. Ty vole, tohle to přidej do toho dotarkou, kámo. Raider, co dělá tady?
Aha, oni tady byli rejdři. Засранец вонючий, мать твою, а? Ну иди сюда, попробуй меня трахнуть! Я тебя сам трахну, ублюдок! Вон он, ухи! Анонис, чёрта! Будь ты проклят! Mě vyházel, pracuji na tom. Musím taky najít. Jít mě tam. Prý už si mě vyházel. Možná tě nevyházím. Počítá se to? Já jsem zabil pak dva, to přibíhali. Skill attention plus dva, to dává ten žus. Taky docela dobrý chat.
Takže někde... Já jsem tak jednou zabil. Toho tě zabilo? To je jo, skur. Jo, armur. Vidím tady tu známku. Přede mnou byl přijde. Ta T30 je taky tvoje? A Kila Armor? Ano. Ula, a Ula? Tak koukám taky přehlík. Nám zabil na střešce. Ten Blackrock vlastně on je kompletně oblič. A já ti pak řeknu, kdy jsem zajebal toho jeho kamaráda. Tak toho asi vyházel, že onik? No tak to tam bude hnedka poblíž. A určitě si tam vyházeli to své MDR. Měl. Jsem dostal M61. Můžu to zahodit. Běž k té budce, tady jsem, buď to tady se, já se zjebat. Tady jeden někde, ale tady nevím přesně kde, tady jsem vysprejoval s Epkou, tady byli u toho kulometu, ale spíš běž k té betonové budce, podél plotu zpátky jakoby. Jakoby nebo přední pravo tam tenovky, tak přední se tady někde praskal jedno. Tak tady před tebou jakoby před tu kolaves. Tady si prostě někoho zpráskal, jo? Někde tady určitě leží. Co vidím? Tady jsem leželi. Vidím něco vyházenýho tady. That's it. A tady vidím mrtvolu. Tohle jsem aktuál, že jste, jo. Jo. A on se zahal. Jeho. No zbraň by tady ještě měl mít někde. Něco dalšího leží. Blackrockem. To je to, co se.
ví, co si to raidry. No myslím, že tam nikdo tam nebyl ani těch raidry. Jsou tady nahoře a čekají na tak den. Problémy. Tam nevejde, ty vole. Tomu. Mám malej baťo. Tak obětujem jednu. Obětujem jeden. Tak ještě na káčkách jsem zabil někoho na střeše. Ale divný, že jste mě přišel. Že je divný? Že jste nikdy nenačal zahozený ty dvě zbraně, protože on si zahodil svoji zbraň i jeho zbraň. Někde to... Hledej to v tom bordelu. Trvat ty dvě kráče. To je zbytečné násilí. Hej, co keksi, nazdar. Give up. Někdo na mě mluví, give up. No, you give up. Give up, man. I kill you. Don't be crazy, man. As you wish. Jdem prdat někde. Někde čupí, vole. Jo, ještě dropík do toho. Tak znáš to, dostal výbečku brzky, jo. One tap, jak by řekl Rastio, one tap. Tam podle mě to chodí na toho trupra, ale něco tweetilo. Helma. Krátka tam byli.
Děláš prdel? Kdyby to bylo... Boské, to bude věřit. No takhle, já ten drop jako nepotřebuji. Víš, kam bys ho dal? Jo? Říkám, že nevím, kam bys ho dal? Právě, no. Ale... Třeba bych zapnout tu... Hermu. Hermešní. Na Clash of Trash, co zítra bude? Clash of Trash, to jsou nějaký těch fajty? Co je Clash of Trash? Nebo to Jarda Kotlár, ne? Ty to, hej, nejsi Jarda Kotlár. Jabke jebáne! No já ti nepovím, já na to nekoukám, ne? Já se na to asi netěším. Mě to asi jedno, úplně volný. Jo, jsou tady rage. Oni snad běží za mnou. To je neuvěřitelný. What the? Gení jde! Thank you.
ty hermetiky asi nestíhnu. Jarmil. Já jsem prostě nenasytnej pičus. Nenasytnej pičus, prostě mě, já prostě chci všechno. Já to vidím. Ty magie jsou bezcenné, já nemám kam dát. Nět nikomu. Luky. Правый пока.